Že jo, Dášo? Ne, vůbec si nepíše tak. Já si zahlásím, do píše nepíšu. Kecáš. Já to vždycky všimde píše. Kecáš zadu. Dáša si píše tahák. Víš co, nemohu na mě laskavě, jo, ať dopíše a došli tam. Fá. Kecej. A my tě prasknem. Dáši, ty máš gumu pod prdel. Co si děláš prdel? Ale už byly závody pneumatik. Ty prvé budou, Dášo, mám ti tam zase přihlásit. Třeba tam tenhle rok půjdeš. Ty závody pneumatik jsou docela zábavný. Dášo, držu hubu radši. Radši se nevozej. Co? Fakt? A ty jsi taky, ale víš co? Zavři hubu. Ty máš